Vítkovice Opařany. Včera jsi mi to potvrdil, jsem rád, že jsem vám pojďte to rozběhnout, pojďte jeden! Pojď, Pavle, jsi sám. Pavle. Pojďte začít. Tak,
Stefan. Pojďte to podržet ten balón. Dobře, a pojď mi to. Dávej to. A pojď, sám, pust. Pojď, Lukančo, pojď. To je 1-0 pro mě, dobrý. Jo, to je pro mě. Nebolo. Lukáši, tak už začni. Jo. Pojď, Jirko, Ivoňa!
To věřím, ty vole. Kamčo, jdi za toho, Miky, jdem za toho! Miky! No. Jdi sám, Josef! Jdi sám, Josef! Dobře, Marťas! Dobře, pusť mu to tam! Dobře! Nevadí, Miky, super! Ne, to je ono! No, jdeme! Pojď mi to. Sám si.
Komu to dole? Pojď, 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 já jsem sám. Jdi na kasu s tím, jdi na kasu. No, jdi to, chce před bránu jenom. Žádný nebude. To je vysoký. Jo,
Ale my jsme všichni na přední tyči nalezli. Omze ruce. Ježíš, ten bojel. Ale. Ty vole, ta byl, vole. Dobře, dobře, dobře. Dobře, Bora. K tomu golmanovi. Dobře, Lumča. Dobře, Sobera. Dobře. Dobře, dobře. Dobře, Kamča. Ven za to! Kde Marťan? Do toho vidlej! Tohle neslyšel. Pozor! Vidí to! Ty vole! Vidí to! Asi! Tome, nestahujte to tam tím! Ven z toho srdce! Dobře, to je to hra! Pojďte! Dobře, Lukša. Tak ale proč to nevopíská normálně a pak ať to píská, jak to je?
ale u nás pískat to ten přešňák a tohle je slabý odvar. Dobře. Dobře, to je dobře.